Jak to mám dělat? Vlastně to mám. Bolí to. Trošku. Já to Petr. Už to červená něco. Jo. Bolí to. Když dáváš fleky. Bolí. Jo. Protože to nevlaská. Ty musíš tak docela zlatě, aby to byla vláska. Jak souzlaň? To tak přímo tam hoď. Pořádně. Já už to mám. On mi ulítla. Drž to. Neseš. Ne. Už to bolinka. Jo. Bolí. Ty já si jak posel, ty víš se. Tak požrý. Tak to. Ještě. Ale tam lána nebolí, já nemůžu. Teď to vlaskla. Jo. Do bytky. Já to bylo dobře. Ty dáš peče. Tak rodíš. Jo.